a jako první nám ukážou svoji činnost naši nejmenší, to znamená zástupci předškolního žactva pod vedením sestry Jany Kosové a sestry Pavly Janečkové. Děkujeme všem žákyním, byli jste skvělé, věříme, že i nadále do Sokola chodit budete a bude se vám dařit. Do Sokola nechodí jenom děti, ale také i maminky. Let's go.
děkujeme sestrám, byly jste skvělé. Mezi příčinkami jste také mohli vidět naši projektantku, která celou tady Sokolovnu navrhla. Děkujeme sestrám a jak si zajisté všimli, byl tam jeden bratr. To byl bratr hospodář Zdeněk Žemličku, který ráno ještě nemohl stát z postele a volil strašně záda. Tak. Já bych vám naše borce i začal představovat. A tohle je náš borec David. A kdo je druhý? Ano, je to místostarosta Zdenda! Třetí? Joj! Zapomněl jsi splavky, vrať se! Ondra! No, a ten poslední, Šimon Přivej. Máš udržený kropík. Láďa. Voda už mám tam latejka.